Sen. Všechno to začalo pouhým snem. Objevovaly se nám různé představy čehosi neznámého. A když už nám vše dávalo smysl, začali jsme tvořit tým. Nebudujeme jenom značku. Tvoříme komunitu lidí, kde odlišnost a originalita je hlavní předností. Součástí našeho týmu může být kdokoliv. Chceš se k nám přidat i ty? Tak se odliš od většiny.